Takže čau, je tady po kratší pauze Freddy. Kdo mě znáte, tak asi víte, že dělám vlogy o fitness a jak cvičit, jak stravovat a podobně. Tak v tom budeme pokračovat. Máme tu teda, jsem si nachystal nějakou osnovu, co bych vám v tomhle videu chtěl tak ukázat nebo říct. Máme tady. Jako první to oběd, protože byly nějaké otázky, co oběd vám, jak oběd vám. No většinou, když jsem ve škole, tak si to ráno navařím do krabiček a podím z krabiček, ale dneska, protože jsem měl jenom 5 hodin, na oběd jde. It looks delicious. Takový dneska menší test. Klasika rýže, komplexní sacharidy. Zelenina, paprika, trochu vitaminu. A to maso, jelikož mi došlo koření, tak jsem použil kokos a skořici, takže jsem sám zvědav, jak to bude chutnat, ale voní to perfektně a vypadá to taky dobře. Takže já myslím, že to bude dobrý, hned jak skončím, tak to dosměst. Je to, já nevím, asi sáček rýže, půlka velké papriky zelené a nevím, 150 gramů, až asi gramů kuřecího. Tak teď víte, jak vypadá můj oběd, asi co a... Nejradši bych to sněl teď, ale já se obětuju a ještě vám něco řeknu. Ještě jsem chtěl říct, jak ten oběd vlastně dělám, jo? Protože já teďka nemůžu natáčet tutoriály o vaření dole, protože ještě mám novou kuchyň, tak vám popím, jak to nějak probíhá. OK, vytáhnu si ten pakl, nechám si ho přes noc rozmrazit. Buď ráno, nebo jak mám ten oběd, tak si to naporcuju, většinou to rozřežu takhle, protože je to moc tlustý, tak se rozřežu na takové plátky. To si nechám naložit nějaký koření, nebo teď si na to dal ten kokos tím s tou skořicí a zaliju to trochu oleje, aby to, ono to stvrdne, když to necháte bez toho oleje, je to takový hnusný, to je jedno, když to necháte třeba 2 dny, tak pak už je to fakt hnusný, no s tím olejem se to ještě dá, když to s něčím přikryjete nějakou folii, tak je to v pohodě a vydrží vám to díl. Rýže, tak to snad vidíte, dáte vařit vodu a až to vře, tak do toho hodíte sáček z rýží. Solíte, necháte to nějakých 10-12 minut, slejete vodu, sáčku otevřete, hotovo. Jednoduchý oběd, za pár minut máte oběd. Druhý bod tu mám. Hodně lidí zajímalo, jak dlouho cvičím a nějaký info o sobě. Tak je mi 19, začal jsem cvičit někdy kolem 15, 16. To jsem si zlomil ruku na skateu. To byla pravá vřetení kost, hodně mi to teď i stěžuje celý tady to posilování a mám ty ruky docela rozházené a tím pádem mám trošku disbalance, ale snažím se to srovnat. Ale no, excuses bra, moje oblíbená hláška. Cvičím teda asi od těch 15, 16, 19, takže cvičím asi 4 roky. S tím, že jsem se spíš soustředil na skate. Když jsem měl nějaký úspěch, natáčel jsem videa a podobně, to můžete ještě vidět na mém channelu, že tam nějaký videa jsou. Měl jsem sponzora na oblečení a skatey. Pak mě to nějak omrzelo, prostě už to nebylo ono a usoudil jsem, že tohle je daleko perspektivnější a daleko víc mi to přinese. A za poslední rok jsem teda udělal asi největší progres a je fakt, že jsem si hodně věcí zjišťoval sám a všechno dělal sám a nikdo mě netáhl, takže se zkuste inspirovat. Nebo vy to máte lehčí, můžete sledovat moje videa. A máte to o to usnadněné, že se nemusíte na sebe nic zkoušet a víte, že to nějak takhle funguje. No, tak to by tak asi o mě stačilo. Třetí bod, tu mám názor na sacharidy, konkrétně gainery. Takže jaký by měly být sacharidy ve stravě? Kdo sleduje moje videa, tak ví, že komplexní. Takže, co má většina gainerů? Jednoduché cukry a ty by tam neměli moc co dělat, pokud neděláte nějaký vytrvalostní sport, už jsem to říkal, v té posilovně nenecháte všechny glykogen, to je prostě hovadina. To spálí to možná tak za celou noc, když spíte nějakých 9 hodin. Ale za hodinu ve fitku, abyste spálili všechny glykogen v těle, to je podle mě blbost. Ano, cukr to tělo bude chtít. Ale když si dáte jiné cukry po tréninku, akorát se vám zvýší inzulin a rozhážete si tu hladinu. Bude takový malátní, já nevím, podle mě to není dobrý a podle mě je lepší nastartovat hned po tréninku proteosyntézu a z toho důvodu doporučuji hydrolyzovaný protein, který je velice rychlý a tu proteosyntézu zaručeně nakopne. Tak tohle je můj docela vyřejně známý názor, protože to říkám skoro všude a
a trvám si na tom teda, protože já na sobě jsem i ten rozdíl viděl. Dával jsem celou zimu vlastně gainer po cvičení a taky jsem si říkal, tyjo, pro to mi po cvičení, to je kravina, přece to tělo si přetransformuje ty bílkoviny na energii, že jo? Ale ne, prostě, to se použije na opravu těch svalových vláken. Myslím si, že když si dáte BCAčka, krystalické BCA, hlavně se inzulin rozhodí, ale taky se nepoužijou přece na energii. Doplní se vlastně ta hladina těch aminokyselin, které jste za ten trénink spotřebovali. Aspoň takhle nějak to já chápu a myslím si, že to chápu teda zatím správně, i když nemám ještě vysokoškolské studium, ale až ho budu mít, tak budete mít ještě lepší a přesnější informace. No nic, to jsem se trošku rozkecal, takže gainery moc nedoporučuju, to je můj názor osobní. Nemusíte se tím řídit, můžete si ho koupit, ale já tady ty gainery s jednoduchýma cukrama nedoporučuju, navíc nevíte v jakém dopoměru a nevíte, co do toho všechno dali. Tak, další tu mám jiné recenze. OK, pár produktů, které jsem teda vyzkoušel. Nikdo mě nezaplatil za to, abych tady něco propagoval, ale spíš vám chci ukázat, co má smysl kupovat a co jsou vyhozené peníze, co je jenom reklama a co na mě fungovalo, můj názor na to, žádná reklama, ani žádná negativní reklama, že bych chtěl někoho pomluvit, nic. Je dost možný, že třeba věci, co na mě nefungovaly, fungují na jiné a také naopak, že co fungovalo na mě, nefunguje na ostatní. Jako je to hodně individuální. Jako první tady mám věc, po které jsem strašně dlouho toužil, je to Greenite termodetonátor. Díval jsem se na to složení, až jsem dobral asi tak polovinu, ještě tam jedna je. Ale ještě jsem se k ní nějak nedostal. Jinak celý balení padlo asi na jaře. Jsem to testoval a opravdu, když jste si dali poprvé tu první dávku, tak jsem cítil nějaký rozdíl. Zvýšené pocení, zvýšené bušení srdce. Ano, tak jako nakopávač to bylo určitě dobré, ale když si vezmete, co je v tom za suroviny, tak když si je koupíte zvlášť, tak to vyjde na poloviční cenu, takže tohle je podle mě strašně moc komerční výrobek. I když docela účinný, ale podle mě jsou to vyhozené peníze. To je můj názor. Dáme dál. Ale má to pěkný obal. Pak jsem dostal o prázdninách kupona 10 Eček a vybral jsem si teda v téhle hodnotě tohle Carnitine Classica, je práškovej. Testoval jsem ho a přišlo mi to v pohodě, ale jako vy většinou ani ten rozdíl jako na sobě nějak moc nepocítíte, protože základ je stejně strava a tohle jenom doplněk stravy, ale musím uznat, že když jsem si to dal nějakých těch 40 minut před tím kardiem, tak jsem toho tuku trochu zhodil, když jsem si jídelníček moc nehlídal, takže jsem to trošku držel, ale nevím, jestli to bylo díky příjmu L-karnitinu, nevím, jestli bych si ho sám koupil, ale protože nemám peníze na vyhazování a já se spokojím i s základem, jako je protein nebo něco podobného. Takže tohle karnitin. Včera jsem si objednal vlastně tohle. Je to od Refluxu Protein, je to vlastně směs. Objednal jsem si ji, protože jsem potřeboval něco dát přes den. Já vím jako, že není dobrý dávat musí suplementy, jako, že byste žili jenom suplementu, je to blbost, jo, ale já jsem z těch 20 vajíček na den už měl docela křeče a bylo to docela nepříjemné v té škole. Tak jsem si objednal tohle. Což jsem mohl vlastně ukázat předtím tester. Tohle už jsem ráno testoval. Je to vlastně Reflex Instant Whey Duo. Jak z názvu můžete poznat, tak je to se složkou syrovátky. Je to jakoby se složkový protein, tam není to třeba jako čisté hydro, ale i ten hydrolizovaný protein to myslím obsahuje. Ono většinou, tam máte strašně moc těch věcí, co do toho přidávají. Dokonce mi někdo psal na Facebook teďka, kamarád, že je to vyráběno, že se do toho přidávají nějaké aminokyseliny z hrachu nebo něco podobného. Ano, četl jsem si tady všechny tady ty reklamní recenze a tohle, ale ono je to u každého výrobku a pak vám to splývá dohromady.
A je lepší, když víte, že ano, toto na svačinu, to na snídaní, ano, dává to smysl, než abyste věděli prostě úplně všechno komplexně o tom, zbytečně se zatěžujete.